OK, let's go, vítám vás u dalšího let's play, další epizody na hru Need for Speed Underground 2. Minule jsem neměl zrovna nejlepší zvuk, ale protože to nebylo mě tam vůbec slyšet, co jsem fakt nevnímal. A musím zvukat hodně, protože jde o moji lenost, když jsem měl udělat první video, který nikdy neměl být natočený, vlastně takovej nulovej part, který vlastně měl otestovat, jaký bude zvukový efekt v tom let's play, aby to už nebylo v případě vylepšit a upravit nastavení ve hře. Takže já jsem teď dal veškerý asi polovinu, ještě na polovinu. Takže doufám, že teď mě tam už bude víc slyšet, samozřejmě já budu taky mluvit. Já! Já budu taky mluvit v situaci, takže je to ten normální lidi, co si dá s tím Peugeotem. Takže doufám, že se bude video líbit a že už bude tak fejný. Samozřejmě. Takže já si dám zadní pajíc. I got a raise on with Já pokud si pamatuju, tak jsem to dělal i v minulý díle, ale nějak se mi to neužilo, nevím proč. Od čeho jsme dávali, od Rota, že? No, ano, to jsou oni. Jdu na to já, jo, já jsem jenom 100 dolarů. Jo, ano. Tak doufám, že teďkon to už bude lepší. A samozřejmě je to lepší. A budeme vyhrát nějaký závod. Tak už nám auto vypadá trochu líp. To není taková šunka, jaká to byla předtím. Máme jenom 100 dolarů, což není víc moc. Ale jo, dejme to. Budu vyhrát nějaký ulove na nějaký závody. To je nádhera, když to je. Že já nevím, jestli byl slyšet v minulém díle, že tohle to je prostě hra mítický, hra jsem asi 6 let, že i přes faily, co teď podávám, jsem to nikdo nehrál. Se dá říct, že to tak nějak hrá, ale jsem nebyl z toho, najít nějaký server na multiplayer. Tak. Tak. Tuhle tu video sekvenci přeruším, protože je to zapíčovací video, že... Mimochodem, jde tady o to vydriftovat co nejvíc do tanku, to ještě nevím. Good drift, great drift. Jo, takže jsem to vytáhnul do na Great Drift. Great? A zatím jsem nedal víc než Great Drift. A jo, asi jo, dám to nedám.
Great Grift. A to není nic. Jo, v každém případě jsem první, jsem na prvním místě. Jak to půjde, všichni dostatní jsou v cíli. Tak, jsem tady taky. Tak, mimochodem vyhrál jsem závod. Asi několika násobně krát. Tak, dneska bych chtěl otevřít tak nějak pár, nějakou tu úroveň a pak sebereme info. Chtěl bych vyhrát pár závodů, otevřít nějakou úroveň, prostě zakalit to a Ukračil jsem ale. To asi protože tak otevřu. No, to je jedno. Takže já se podívám v nějakém závodu. Já, hele, tady je jeden. Tady ten, tak ano. To jsou taky drifty, ale tam se s tím vyhrám. To je vlastně těžší odrůda toho závodu, který jsem právě projel. Teda, který jsem právě vyhrál. Ale jako, kterým jsem projel. To je vždycky nejlepší ten šipek, nový Jo, dobrý. Tak. Tak, jedeme třetí kolo. Všichni lidičky jsou normální, hodně pozárkaná. Což se mi velice líbí. Já je rád vidím na sebe. Nerad se čekám na zem. Nejsou dost hezky. Jo, vyhrál. Jo, ano. Tak. Hey man, you're raising some serious hype out there. Looks like a couple of companies want to represent you. That means you qualify for the Underground Racing League I told you about. No traffic, no streets, just pure driving. All of it takes place on a controlled private course. Now since you've set up shop with me, I'm gonna act as your agent. I'll take a cut off the top in return for letting you know what's worth looking at. Takže nám se otevřelo nové město. Oh, holy shit, to je pekálo. Jo. Fuck yeah. Tak. Co zprovodil se. Aha, dobře. Sice se toho určitě nevěděl, ale pohádat to otevřelo. Teda, už vím, otevřelo se nám hodit město. A já si tady zajedu vědnička v někde maličku. Pro mě $25. Hey, did you hear? Tunnels at Beacon Hill just got cleared. You should scope it out. I'll talk to you later. Oh,
právě tenhle ten podcast je právě na cestě. Jo, máme 700. Tohle to je... kde se ladějí? Hey dude, it looks like... Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power from your ride. To je radost. Upgrade the brains of your ride by swapping out the stock computer with a super chip. Throw your hands in the air right now, man! Jo, co, ta penis? Killish, right here! Jo, to nám hodně zvýší. Yeah, Khaled, I see you. Show bit for law. Nitrous is extra power shaft to a chain. Maličko jsme poladili motor v rámci našich finančních možností a máme se to dolo. Já rozhodně. A zajedeme vyhrát nějaký závod. Co se mi říct, kdo to na mě ještě neví, tak já jsem velký nadšený do grafity a docela rád je i kresly. Kdyby chci říct, že jsem spray. A ujišťuji vás, že opravdu nesprayuji, ale je kresly na papě. Prostě líbí se mi ten styl, líbí se mi to, co je to. Vlastně i na ulici, když jsou, tak rád se tam. Tak, vyzkoušíme nový motor. Takže... já bych hraju to na metal. To je pravda. Samozřejmě trochu dojde. Vůbec ne, ale... jenom doufám, že ten závod nebude trvat zase půl hodiny, jak se mi povedlo. V některých hrách, co jsem nenatáčel, ne, že bych dělal off-screen, ale prostě to si vypadá, že jsem oh, asi nabůral. A já projedu na tu mapu, abychom ji trošku prohlídli. Tuhle tu starší mapu prohlídlo celkem dost. A přinala mě celý. A tak jsem si rozhodl, že zajedu se do města se. Jak mám minutu, protože to bylo vždycky čas. Co je teda zač? A ty kvůli. Tady se mě bude líbit. Vidím se hodně, zajedeme do... je, hala, začalo taky několik lidí, je to nádherná, nádherná interakce těch kapek, jak tam vlastně dopadají na tohle. Já nevím, co to vidíte, ale vlastně kapky, jak dopadají na té, na, jakoby na přední sklo, tak to se nedělá. Ale teda je to pěkný, je to moc pěkný. Já vím, že mě tam zase nepsali nic, ale v podstatě tohle toto je díl natáčený ten samej den, jenom po pár hodin později. Prostě jsou prázdniny. Hey, accessorize your ride with style and turn some heads when you race. Upgrading your car's looks and audio. Večer dělat státou na to. Na... aha, stojí 300. Tak dáme rozpočet na ony. Jo, dobrý. Dáme si... jo, zelený. Jo, dobře. Beru. Tak toto
že prostě se nudí, fejkuje celkem hnusně, no nic nikdo by nechtěl musí ven. A protože já bydlím na vesnici u řeky a to jsem si měl říkat. A v každém případě prostě není tu moc lidí a ty, co jsou, ty by asi nechtěli jít ven ze stejného důvodu, asi nevím. Ale to necháme na nich, já bych docela rád šel s těmi menšinami, ale jako nechci je fail. Tak tady aspoň jsem pomyslel na svoje odběratele, když je jich zase jenom 35 a prostě dá se říct, že když na co dělat, tak dělám svůj problém, protože taky nechci být celou dobu jenom a kalit a kalit a kalit. On that, let's put up the giant. Takže dáme si jedný odpůrný závody. Tak, který se mimochodem budou odehrávat v tomhle městě. Moje auto konečně vypadá trošku k světlu. Takže se už děkuji. Jinak, když tak, napište mi do komentářů, co byste chtěli za auto, až nějaký budete mít. Jsou to někdy docela zajímavé věci, co bych chtěl. A docela zajímavý sny, takže když tak, napište mi to do komentářů. Já osobně bych chtěl, že bych chtěl, to byl fail, to byl hodně velký. Já osobně bych chtěl, že bych chtěl Volkswagen Golfa. Proč? Protože málo bere, protože bych ho chtěl poladit, podobně jako věci, které mám tady pořád. A protože se na ní všude v Evropě dají sehnat levný výrobní, je úplně nádherný. Takže první Volkswagen je jedna z nejlepších. Takže, protože to je dvoukolové a já už dám krásně a zůstanu komentovat, byste si ten závod chtěli. To dám znova, to jako, o tom žádná řeč. To máme první pořádný fail.
podíl na ceny. Podepsali jsme kontrakt s Yokohamou, což znamená, že nevím, co to znamená. Hey dude, you see those X icons? Well, those are the sponsor's obligations. You guessed it. You gotta raise those events as part of the deal you signed with them. Get over there and impress. I'll hit you up later. Takže já se podívám. Jak to vypadá? Mám dodělaný 3% hry. Skill. Kdo zatím? Yo. The crooked letter L to the Y to B, double OG to the wise me, okay. G'd up, hopping out the ride with me. With it, posted in the driver's seat. I am since I hit the streets. All I really need to make the mix complete is a big fat cut before I. Ano, takže zase jsme nakoupili něco málo, včetně nitra. Což mě potěšilo asi nejvíc, protože nitro je největší vynález v dějinách uličního závodění. Teď. To je dobrý, já jsem škrtnul na tempo.
To vypadá jako nějaká těžší trať, ta. Ne? Máme 2 hodiny. 3 hodiny. Co? Dva? Dobře. Tak já se omlouvám za přerušení, mě to podávalo strašně malý FPS. Nevím proč, to bylo těsný. Tak. Tak to se mě teď dál. Což je celkem dobrý, já jsem viděl. Tak a ne. Já už jsem chtěl zastat je tohle a tak ale mě byly ty ruce nahoru, když jsem si náhle vyrobil, že to je jenom co tím bylo. Jinak docela zaujalo mě, jak se tohle ta hra chová rychle a děsile. Je to nádherný film, nevím, kdo všechno viděl, ale to jsem to viděl, takže viděli v budoucnu světa. Je,
A takže, já zase půjdu něco málo poladit na autě. Máme 15. FPS, dobře. Takže já se to musel zmastupnout. Takže jsem zase zpátky musel trochu uvolnit posto na... Dám si nějaký... Musel jsem trošku uvolnit místo na disku, aby se mě tam vešel tenhle na play. Jo, dobrý. Tak, konečně se mě změnily kola. Tak. Nevím, jak dlouho mě tenhle ten let's play vydrží. Teda, jak dlouho mě vydrží místo. Hey dude, listen up. As part of that sponsor deal, you have to do some publicity work by scoring a DVD cover. Now don't stress out on it, because you're in luck. The producers of the DVD Bayview's Best are looking for the right ride for their cover. But to score them, you have to build at least a one-star car to be noticed. So get out there and mod out your ride. Oh, and I almost forgot. There's a pretty sweet bonus in there if you do. I'll call you later. Yes. Cover. Now credit is built with winning. So this is the wet bar for your ride. Give it some distinction by coating it with some paint. Dám nějakou pěknou, nějaký pěkný vzhled auta. Jo, dám se třeba tenhle, jo. Dám nějaký venáček. Dám nějaký stripe. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Stripes set. Like a dog without a bone. Actor out of love. Stripes set. Riders on the storm. Yo. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah. Rolling up for this, rolling up for that. With the Lizard King bumping in the back. Jump out there, drifting, lifting, swifting, coasting, testing, roasting. But the wheels won't stop. 200 on the highway, fresh up off the block. He's a ride, nah, he's a killer. Dressed in all black, but his accent's better. Settle to the metal. Tak se ho vyjdu z toho. Okay, v případě auto nám zase vypadá o něco málo líp. A možná i líp, než jsem očekával. Dobře, takže. Best DVD cover. Dobře. Dobrá, to znamená, že vezmu tohle, ano. Takže, kdyby mě to mělo navádět přímo, což mě vzpomnělo, že je štěstný, že mu toto nově poladěný, že je se bál, se tam vůbec jít. V každém případě ten vyšel tady jde úplně nádherný. Krásný. Oh, ne,
9, 7, 6, 4, 3, 3 FPS, počkat. Takže já si dám DVD cover a opočím. Check it out, bro. You just got featured on the DVD Bayview's Best. Hey, I've been hearing a lot of you lately. You're getting to be a real heavy out there. Way to go. I know Circle cameras. Jo, tohleto. Drive, can you direct? Move your ride around the zone and shift the camera angles to get the perfect layout. When you think you have it, press the camera Jo, takhle, abych měl otočený ty. Take picture. Jo. Bay News. Nebo nějak tak se to jmenuje. Oh, 1000 HP, no problem. Jo, dobře. Accept. Dobře. Save complete. Button to nail the shot. Simple, right? Have at it. Takže, nyní za to střelám. V každém případě toto je konec dnešního let's play. Se ještě vidíte, jak krásně vypadá. A jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Jestli se vám já se svým videem, tak dejte odběr. Těším se na příští video, zaparkuju tady. A těším se na příští video a mějte se Warfairově, ahoj!